Dobrá zpráva. Podcast rekonstrukce státu k aktuálním tématům české politiky. Dobrý poslech vám přeje Martin Luhan. Vláda vedená protikorupčním hnutím promarní své volební období, varuje rekonstrukce státu. Všechna dosud prosazená protikorupční opatření odpracovala do velké míry opozice. Tento týden se může vládní bilance zlepšit, ve sněmovně mohou být schváleny dva zásadní zákony. Představíme je s Josefem Karlickým, vedoucím rekonstrukce státu. Pepo, dobré ráno. Dobré ráno. Která dvě opatření budou tedy v tomto týdnu poslanci diskutovat? V by to měla být evidence skutečných majitelů, zásadní předpis, který vlastně přichází z Evropské unie a který Česká republika implementuje a může ho udělat dobře nebo hůře. A za druhé je to zákon o soudech a soudcích, kde sledujeme významný aspekt, zda budou zveřejňována rozhodnutí soudu povinně na internetu. To znamená, jestli to uloží zákon, nebo to zůstane jako dosud pouze na úrovni ministerské směrnice. Pojďme teď probrat nejprve tahle, tahle opatření, a pak se třeba podívejme i na to, jak z tvého pohledu, případně z pohledu rekonstrukce státu, vláda plní svůj proti, své protikorupční cíle. Evidence skutečných majitelů. Už jsme ji mimochodem v dobré zprávě diskutovali. Ta směrnice měla být implementována vlastně před rokem, v lednu 2020. A o co tam jde, když se teď podíváme tak nějak obecněji, o jak velké částky třeba, o, o které zakázky třeba z historie, krátce nás prosím uveď do té situace, co mají teď vlastně poslanci rozhodnout. Tak je zcela běžné, že v oblasti veřejných zakázek prostě ročně protékají desítky miliard směrem k anonymním firmám, jelikož Česká republika není z to zabránit tomu, aby se o veřejné zakázky ucházely anonymní firmy. Takže běžná praxe, že prostě nějaké nižší desítky miliard končí vlastně nevysledovatelně z hlediska nějaké evidence, komu ty zakázky směřují. To může nastat i v oblasti dotací, což je možná ještě absurdnější pro občana České republiky, který je zvyklý, že když žádá peníze od státu, tak je velmi vlastně přísně prověřována, musí to dokládat. To vidíme i teď vlastně při probíhající pandemii, jak je kolikrát složité získat jakékoliv peníze od státu. Nicméně přesto je možné v současnosti, aby dotace mířila obchodní společnosti, která nemá průkazné majitele. To znamená, může to být vlastně kdokoliv, může to být dokonce napojeno třeba na organizovaný zločin, což je trochu Přesivá představa, že ty složitě vydělané peníze, které potom dáváme na daně, tak můžou končit třeba v nějakém daňovém ráji, ale v horším případě taky vlastně třeba v rukách organizovaného zločinu. A co tedy budou poslanci rozhodovat v tomto týdnu? Co budou mít před sebou za, za volbu? Poslanci mají především volbu, zda ty předpisy, které dostali do ruky, tak jestli budou skutečně účinné, nebo to bude spíš taková jenom fajfka e, pro tuto vládu, tuto sněmovnu, že splnila svou povinnost. E, sněmovna má možnost především u evidence skutečných majitelů schválit cenátní verzi, která jde do důsledku. Ona říká jednoznačně, pokud je nějaká nesrovnalost o tom, kdo je majitelem firmy, tak mu to prostě nemůžeme dát. Ten princip odpovědnosti skutečně stát by měl nakládat s ním prostředky, takže pokud jsou nějaké pochybnosti, tak ty veřejné prostředky nevydá. Až se vyjasní, tak to může udělat. Zatímco ta sněmovní vlastně spoléhá na to, že čeští podnikatele budou dokládat své údaje pravdivě, což je jistě hezká představa, ale obávám se, že v českém prostředí zatím nemáme takovéto klima, aby se na to dalo spolehnout. A jaké jsou šance na to, aby prošla ta senátní verze? Tak my pevně věříme, že šance jsou dobré, protože všichni klíčoví aktéři vlastně uznali, že toto znění nemá nějaké vážnější problémy, překážky, proč by to neměli přijmout. A Týká se to ministerstva spravedlnosti, týká se to ministerstva pro místní rozvoj i ministerstva financí. A ti vlastně v Senátu řekli, nám to takto nevadí z nějakých procesních hledisek. A z hlediska přínosu pro občany České republiky je to úplně jednoznačné. Buď necháme ty desítky miliard nadále vlastně tak trochu mimo kontrolu státu a občanů, anebo už konečně vlastně tu kontrolu získáme a to, aby prostě stát důvěryhodný, tak je určitě velká hodnota a bez toho, abychom vlastně získali finální kontrolu nad dotacemi a zakázkami, to nikdy nepůjde. Druhé téma, o kterém jsem mluvil, je zlepšení soudnictví, velmi stručně řečeno zveřejňování rozsudků soudů na internetu. A ty si zdůrazňoval, že jde o to, aby to zveřejňování bylo povinné, tedy dáno zákonem. Jaká je tam situace teď? Teď mají soudy zveřejňovat něco na internetu a neděje se to? Tak ta povinnost je tady uložena vlastně řadu let, nicméně v praxi, pokud je to jenom nařízeno Ministerstvem spravedlnosti a ještě vlastně ve formulaci významná rozhodnutí zveřejňujte, tak si to většina soudů vykládá velmi restriktivně a zveřejňuje pomálu. To znamená, jsou to řadu tisíc, tisíce rozhodnutí. Zatímco na Slovensku, podle těch našich posledních zjištění, je to víc než 3 miliony. Takže je vidět, že to uzákonění této povinnosti to dostává vlastně na úplně jinou úroveň a pro soudy, pro moc soudní je významné, aby povinnosti měla primárně ukládána skrze zákon. Jo? ne skrze tu politickou moc. A to je tedy to, o čem budou ve středu poslanci rozhodovat, zdali se rozveřejňování dostane přímo do zákona. Přesně tak. Tam ta problematika je samozřejmě širší a vláda se především zabývá tím, aby bylo transparentní přímo samotné soudnictví. To je velmi důležité. Rekonstrukce státu to dlouhodobě podporuje, aby byla transparentní výběrová řízení do eh, vlastně jednotlivých jako eh, soudních pozic funkcionářů soudu. Nicméně eh, opomíjet se tu občanskou linii důvěryhodnosti soudu, jejich rozhodování, by bylo pro, podle nás velmi krátkozraké. A pokud tady jsou závazky mezinárodní Česká republika do roku 2020 vlastně zajistí zveřejňování veškerých rozsudků soudu. V tuto chvíli to je v nějakém pouze pilotním režimu tak si myslíme, že je velká příležitost to udělat prostě zákonem, byť s nějakým odkladem několika letým, tak, aby jednou pro vždy bylo jasné, že se rozsudky mají zveřejňovat a řešily se pak už jenom niance, řekněme nějaká anonymizace údajů, ale aby bylo jednou pro vždycky jasné, co se má zveřejňovat. Zní to tak, že by i přijetím těchto dvou opatření mohla vzrůst výrazně důvěra občanů ve stát, ať už v soudnictví nebo prostě z hospodaření se s, s veřejnými penězi, tedy zadávání e, e, veřejných zakázek. Co proto vlastně rekonstrukce státu dělá? Teď jsme v tom týdnu, kdy už sněmovna bude hlasovat vlastně v posledních krocích legislativního procesu. To znamená, zřejmě tvoje práce jako vedoucího rekonstrukce státu, tedy vedoucího občanských lobbystů, musí vrcholit. Co to znamená pro tebe v následujících dnech nebo třeba v minulých týdnech? Tak. tak bohužel je třeba říci, že v obou těch problematikách, byť můžou být zásadní pro občany České republiky, tak se k tomu přistupuje hrozně úřednicky. Pořád se jenom hledají problémy. Proč nejde dát zveřejňování rozhodnutí do zákona, abychom si nějak nenaběhli? Proč nelze prověřovat uh, vlastně údaje v evidenci skutečných majitelů, abychom nedávali dotace a zakázky někomu, komu to nepatří? hledají se vlastně různé administrativní problémy, které by to mohly zabrzdit. Tak my se snažíme zaprvé ukázat, že ty problémy nejsou nějak velké, že jsou řešitelné, že si s tím jak soudy, tak vlastně zadavatele veřejných zakázek a poskytovatele dotací poradí, ale především, že ta hodnota na druhé straně, ta důvěra soudnictví nebo prostě celkově efektivní hospodaření státu je výrazně větší. Takže i kdybychom do toho měli investovat nějaké další prostředky, kapacity úředníků, kapacity soudů, tak se nám to jednoduše vyplatí, jak přímo v tom, že bude vlastně efektivně nakládáno s veřejnými prostředky, tak i tím, že se zvýší důvěra ve stát, v soudnictví. Takže to jsou pro nás tak jednoznačné hodnoty, že teď se snažíme na to poukázat, že bychom tady neměli jenom počítat koruny, ale zamyslet se nad tím, co je skutečně tou hlavní hodnotou, kterou by tady vlastně těmito zákony mělo být dosaženo. Tak to je vlastně ten náš hlavní cíl a budeme se to snažit vysvětlovat přímo poslancům, zástupcům vlády, vlastně apelovat na ně, aby se nebáli toto přiznat, povzné se vlastně nad tu úřednickou bavu a říct si skutečně z toho politického hlediska je pro nás zásadní důvěra občanů ve stát. A oni to nevědí nebo neberou to? Tyhle argumenty? Zřejmě to dostatečně nevidí. Pokud tam chybí ten politický pohled a dostávají prostor jenom úředníci, tak to hrozí a těžko jim to mít vlastně nějak za zlé. Z principu jejich práce samozřejmě poukazují na různé třeba aplikační potíže, ale politici jsou vlastně v roli, kdy mají říci, co je větší hodnotou. Jestli zvýšení administrativy jako nějaká hrozba, anebo zvýšení důvěry ve stát a třeba lepší nakládání s veřejnými prostředky. Ještě, jak vidíš, občanský zájem o tahle témata, je to něco, co by lidé. Chtěli, potřebovali teď řešit? Tak, teď jsou samozřejmě jiná prioritní témata spojená s pandemí. Nicméně, ono to velmi úzce souvisí. Pokud se stát dostává do vlastně poměrně tristní finanční situace a může to být ještě horší, tak pro ně je zásadní aby hledal úspory e, ve státní kase. A právě to e, velmi pečlivé nakládání s dotacemi a zakázkami, to je něco, co běží právě teď. Viděli jsme, že i ty nákupy zdravotnického materiálu byly často velmi divoké. E, poskytování dotačních prostředků taky na mnoha úrovních drhne. Takže je to vlastně přímo související úroveň a taky možná nás čeká řada žalob o náhradu škody. Možná nás čekají žaloby, které budou napadat nouzový stav a jeho aplikaci. Opět potřeba, aby byly soudy dostatečně důvěryhodné. A proto vlastně to zveřejňování rozsudků je něco, co může nabídnout zásadní posun v důvěře veřejnosti v soudy. Vraťme se teď k tomu obecnému pohledu, širšímu pohledu na to, jak si vláda Andreje Babiše, ta, která končí volební období v říjnu tohoto roku, poradila s protikorupčními tématy. V úvodu jsme říkali, že její bilance je spíš bídná. Můžeš nám to krátce shrnout? Tak vláda André Babiše se vytyčila celou řadu cílů a to zcela v souladu vlastně s programem rekonstrukce státu. Dá se říci, že v té úvodní debatě souhlasili s tím, že všechna ta klíčová opatření budou aplikovat. Jenže dá se říci obecně, že všechna ta opatření byla předkládána pozdě z vládní úrovně, a ve velmi formálním provedení, to znamená bez snahy, aby to skutečně prospělo. České republice. A tak ty současné zákony, které už byly přijaty, tak jsou primárně z opozice nebo byly dotaženy díky právě pomoci rekonstrukce státu, kdy jsme se snažili z toho nefunkčního předpisu, jako byl třeba nominační zákon, udělat něco, co bude nějakým kvalitativním posunem. A to prochází vlastně celým tím volebním obdobím a nejsme v situaci, kdy před náma je vlastně ještě 10 protikorupčních opatření, které jsou ve hře, ale jsou v obrovském skluzu a často jsou naprosto nepřijatelné pro poslance tím, že jsou neproveditelné, nefunkční, slabé, plné nějakých problémů, jsou nevydiskutované. Takže z našeho hlediska je stále možno vlastně všechny tyto opatření dotáhnout do konce, ale musí tady být jasná vůle vlády, musí tady být to kompromisní řešení a ochota opozice i těch vládních stran se na tom dohodnout. My to stále z tohoto technického hlediska vidíme nadějně, ale chybí ten drive vlády typickým představitelem takového zákona, který by mohl být dohrán do konce, tak je reforma úřadu pro ochranu hospodářské soutěže, kde tady vlastně strany napříč spektrem deklarovaly obrovskou vůli to přijmout. Ale pak se to dostane na vládu jako poslanecký návrh. Andrej Babiš se svou vládou, byť to opakovaně vlastně podporoval, říkal napište to, připravte to, tak tomu dává negativní stanovisko. Tak to je vlastně typická ukázka toho, jak složitě potom se ty protikorupční zákony přijímají, když Vlastně ta ambice přijmou, často jenom na papíře nebo v slovních prohlášeních, ale když dojde na ty konkrétní kroky, tak to drhne. Evidence skutečných majitelů a zveřejňování rozsudků soudu na internetu ovšem tedy mají velmi nakročeno a zbývají. V podstatě poslední kroky v tomto týdnu, tak tě, Pepo, asi nebudu více zdržovat od práce a přeju samozřejmě i rekonstrukci státu, aby alespoň tahle dvě protikorupční opatření se v tomto volebním období dala prosadit a připojit k těm dosavadním třem. Díky za tvou návštěvu v dobré zprávě a někdy brzy na viděnou. Díky za pozvání. Končí dobrá zpráva. Podcast Rekonstrukce státu. Budeme rádi, když naši činnost podpoříte nejen poslechem, ale i finančně. Zapojte se na webu rekonstrukcestátu.cz